Děkuji. Jsem moc rád, že jsem dostal pozvání na první ročník TEDxu ve Slaném. Moc si toho vážím a rád bych vám představil svou práci, svoji tvorbu, kterou nazývám pro zjednodušení, nebo abych to nějak trošku charakterizoval, dřevomalby. Pravděpodobně jste se s mými dřevomalbami už někde setkali, ať už ve Sanem, nebo někde jinde po České republice, na hradech, zámcích, nebo tam, kde zrovna výstava probíhá. Já výstavy koncipuji právě tak, aby byly v prostorách, kde lidi žijou, kde se jich pohybuje co nejvíce. Nerad se uzvírám pouze do galerií nebo do prostor, které jsou výhradně určeny výtvarnému umění. Rád jsem zkrátka v prostorách, kde se žije. Ale k tomu bych se potom ještě ke konci vrátil. Pro představu jsem si tady uspořádal takovou malinkou kapesní výstavu ale abych vás uvedl do toho, co to dřevomalba je, popsal bych vám trošku, jak taková dřevomalba vzniká. Dřevomalba to je v podstatě co si v kombinaci dřevořezby, malby, grafické techniky i truhlářského řemesla, všechno dohromady a to nakonec tvoří to, co tady vidíte, to jsou dřevomalby. Pracuji výhradně na dřevě, ale není to vždycky podmínkou. Dá se pracovat v podstatě na čemkoliv, i na kusu sololitu nebo na něčem, co, do čeho lze vylívat a v té závěrečné fázi na tom, do toho mohu malovat a pracovat barvami. Samozřejmě když jsem po letech i různých prací, různých výtvarných činností zkoušel všechno možné, než jsem se dostal k těm, jak říkám, dřevomalbám, to je to, čím se teď prezentuji, ale ne vždycky jsem měl tu možnost a prostory, kde bych mohl takto pracovat. Naštěstí poslední roky díky rodině, přátelům, mám ideální prostory i čas, i takové to rozpoložení, že se to mohu věnovat kdykoliv, kdy mám volnou chvilku. Na začátku to vypadá asi tak, když dřevo malba vzniká, že si vezmu nějaký kus dřeva nebo vytvořím dřevěnou desku nebo třeba kus větve, to je v podstatě jedno, jak jsem říkal, dá se vyrývat a pracovat v podstatě do čehokoliv, do čeho lze řezat. A já, tu, já tím řezáním vytvářím kresbu, která tvoří takový základ většiny obrazů, maleb obecně. Takže já kreslím nožem, v podstatě to je ten základ toho všeho a jak vidíte, tak si to nejdřív tak nějak na hrubo překreslím a pak vyřezávám. Samozřejmě musím se trošičku přizpůsobit také i tomu dřevu, takže ne vždycky to vychází tak, jak si představuji, ale jelikož i moje práce je hodně založená na improvizaci, tak to až tak nevadí, takže se leto změní. Není to nikdy úplně přesně dáno, jak to bude vypadat. Sám vlastně se do toho pouštím, mám nějaké očekávání a výsledek potom je třeba i trošičku jiný, někdy horší, někdy lepší. To dopadne různě. Ale pořád se cítím asi spíše malířem než řezbářem, proto barva je pro mě velmi důležitá a vlastně v mých dílech, v mé práci hraje prioritu. Jelikož není to klasická plocha, na kterou maluju, je to vlastně už plocha, která je vyřezaná, potom vlastně vytvořím nějaký můstek mezi tou závěrečnou barvou a tou řezbou dřevem, protože dřevo barvu vpíjí, takže je potřeba to nějakým způsobem odlišit. Takže po vyřezání obraz nebo nějaký ten sloupek natřu, když to zaschne, tak se pouštím, pouštím do té závěrečné práce a maluji. Maluji, jak vidíte, takovou prstovou technikou. Je to zase něco, Úplně nejjednoduššího, základního, protože když jsem zkoušel malovat štěci, tak jak obyčejně malíři malovávají, nevycházelo to podle mých představ, protože právě ta kresba, kterou já vytvářím vyrýváním, a tak štěcem se to barvou zalije a kresba je pryč. Není to zkrátka tak, jak bych si já přál tak proto jsem zůstal u takové to, té nejjednodušší, nejzákladnější, možná až dětské praxe. Tady bych ještě, když je potom všechno hotovo, a já si myslím, že obraz by měl být tak, jak jsem si já představoval, tak jsem zjistil, že největším takovým kritikem, hodnotitelem mé práce je příroda sama. Proto pokud tu možnost mám, tak to často praktikuji tak, že obraz vezmu, odvezu ho nebo odnesu do prostředí, kde, které vlastně zrovna stvárňuji, jako tady měl být příklad zima. A tam na místě potom vidím, jestli to nějakým způsobem koresponduje, jestli to souvisí s tím, co jsem chtěl, anebo jestli jsem střel úplně vedle a obraz se nepovedl. To je zase výhoda těch dřevmoleb, že když se to nepovede, zase až tolik se neděje, stačí vzít potom oblík v a jedu zase od začátku. Takže takováhle je praxe. Někdo se mi směje, že když to pak nesu do lesa, tak říkali, že doslova do písmene nosím dříví do lesa, ale já si myslím, že že skutečně ta příroda sama, která je vlastně dominantní v mý práci a vlastně výhradně stvární přírodu, takže je to právě ona, kdo mi dá nějakou zpětnou vazbu, jestli je to dobře nebo špatně. Když to teda dotáhnu až do toho konce, kdy i příroda řekne, ano, myslím, že to jde, tak uspořádám výstavu. Jak jsem říkal na začátku, snažím se výstavy pořádat v prostorách, kde jsou lidi, ať už jsou to muzea nebo chodby knihoven. Tady, jak vidíte na této mé výstavce, tak často. Ty věci, které jsou do prostoru nebo na zdi, tak to souvisí, protože takovým nějakým základním principem vlastně toho, čeho bych chtěl dosáhnout, toho efektu, kterého bych chtěl dosáhnout na výstavách, je, aby návštěvník, když přijde na výstavu, aby se cítil jako ponořen v té přírodě, pohlcen eh, tou tematikou, kterou stvárňuji proto ty obrazy tak nějak sestupují ze zdi mezi divákama a návštěvník potom může po výstavě bloudit, chodit, tak jako ve skutečné přírodě. Důležitá věc je také to, že, jak už jsem zmínil při té práci samotné, že je velmi podstatné to, že se vrývá vlastně, že vlastně tu kresbu tvořím tím vripem, ten obraz má potom nějakou strukturu a tak jsem si také řekl, že není nutné, aby když návštěvník přijde na výstavu, aby vždycky zachovával ten odstup, což mě jako dítěti vždycky docela vadilo, že pokud tam zrovna nebyl pro vás u nějakého vzácného obrazu, tak člověka málem plácali přes ruce, aby nechodil moc blízko. A mě naopak právě při návštěvě třeba handicapovaných lidí nebo lidí, kteří měli problémy se zrakem, taky to svádělo a sáhli si na ten obraz. A tak mě to motivovalo k tomu, že jsem si říkal, ne, tu výstavu udělám právě takovou, aby tam na výstavě si mohli lidi vlastně dotýkat všeho a aby si to užili tak jako skutečnou přírodu ten princip je asi hodně podobný, jako když jdete do přírody na louku, také to každého láka, prostě utrhnout si kus trávy, pohladit kůru stromu, kopnout dohromady listí, brůdat se tím, tak podobný dojem si vždycky přeji, aby na výstavě takto vznikal. Tady, jak vidíte, tak výstava není jenom lotiková, ale je i hrava já, ale stejně asi jako lidí, tak se také rád hraju, stejně jako děti. A myslím, že zase to dává vlastně té výstavě i těm obrazům zase jiný dojem. Jinak to lidi emočně vnímají, že na výstavě se můžou takto hrát, přestavit různé motivy, které jsou stvárňovány. A platí to pro děti i dospělé ta výstava je potom, jak se dneska říká, interaktivní, zábavnější a výstavně i ten obraz nebo ten objekt, tak protože to není nikdy přesně dáno, kde co musí být, tak se vlastně neustále mění a vlastně po každý je trošičku jiný, ne úplně, ale trošičku, takže já sám potom vlastně vidím, jak se děti baví, nebo i dospělí, co je láká, takže vlastně pro legraci přeházel vlastně i věci, které do toho obrazu nepatřily, ale výsledně to vlastně nerušilo, protože já na té výstavě vlastně pořád stvárňuji přírodu a vlastně je to takový obraz, celá výstava by se dalo říct, že jeden obraz akorát v různých ročních obdobích, v různých stvárněních, ale snažím se, aby to všechno přímo nebo nepřímo spolu souviselo. Ty obrazy právě také jsou často i vícedílné, kde se snažím evokovat ten dojem, že příroda je neukončená, že má neustále pokračování, takže obraz může mít dva, tři nebo i deset dílů a lze na tom vlastně pokračovat podle chuti dál a dál to je právě to, proč se věnuji poslední léta právě dřevomalbě, že mám pocit, že kromě těch hmatových a zrakových věmů, tak mě umožňuje stvárňovat věci v prostoru, na zdi, zcela libovolně, tvarově, barevně. Zkrátka cítí tam spoustu možností, jak působit na lidské emoce. To je taky asi hlavně to důležité, co já si přeju. Aby když lidi jdou na výstavu, tak to v nich probudí nějaké emoce. Bylo pro mě moc příjemné slyšet, i když někdo říkal, no já jsem byl na výstavě a pak jsem z to měl pocit, nebo takové věmy, které jsem zažíval někdy v dětství, když jsem koukal v, v okna nebo jsem se vzal někde trávou a myslel jsem si, že už to neznám. Byl to 60-letý člověk a jeho jsem vlastně tímto navrátil do dětství a měl z toho moc hezký zážitek. Jak jsem mluvil o tom, že rád vystavuji v prostorách, kde se žije, kde lidi fungují běžným životem, tak i to téma vlastně je úplně takové to nejběžnější, nejzákladnější pampelišky, trávy, spadané listí, a je to právě to, co si myslím, že většina lidí, ale i já, mám prostě zažité, dá se říct, pod kůží. Zkrátka. Není to nic vymyšleného, je to něco, s čím se setkáváme na procházkách, ať na výletech, ať už tlačíme jako čár nebo jdeme na kole, prostě to, v čem žijeme. Proto se domnívám, že právě to téma je také lidem blízké a že na to reagují velmi pozitivně. Když se ještě vrátím znovu k těm prostorám, a mluvil jsem o tom, jak to vnímají i lidé handicapovaní, tak mě to přivedlo na myšlenku, že jsem začal pořádat výstavy v nemocnicích. Jsem rád, že v současnosti jsem navázal spolupráci právě i ze Stánskou nemocnicí, v současnosti mám výstavu i v Karlových varech v nemocnici a přijde mi, že právě v nemocnicích, v prostředí, které je emočně velmi vypjaté, lidi tam zažívají radost i pláč a jsou emočně velmi, bych to řekl, zitření, tak právě přírodní tematika jim často poskytne něco, co je nějakým způsobem uklidní, pomůže jim. A je to zkrátka něco, co všichni známe, že když je nám zlé, když nám není úplně dospěvu, tak často chodíme do přírody, tam se cítíme líp, tam si to srovnáme v hlavě. A stejně tak na výstavě jsem rád, pokud k něčemu takovému dojde a lidi to takto vnímají. Já bych rád, pokud vlastně takové to, Souzení s přírodou jste vnímali i vy z mé práce, z mých výstav. A myslím si, že právě nějaká pochopení, pokora, úcta a respekt k přírodě, to je to, o čem teď mluvím, o čem hlavně maluji. A budu rád, pokud prostřednictvím mé práce vám budu moci předkládat něco, co je vám blízké a co máte rádi na očích. Děkuji za pozornost a přeji hezké odpoledne.